Vyrazili jsme semka na naši 10denní výpravu za testem novinek na příští rok. Všechno máme vypakovaný, vybalený a ani ne 3 hodiny po závozu se podívá na podložku první kapřík. Krásný lisec. Nádherný, potěšil. Na první rybu výpravy si myslím, že velice slušný. Dal si naši chystanou novinku s plovkou Hydra. Tahle kombinace nám zatím funguje všude, takže jdeme ho pustit, jdeme to převést a uvidíme, co se bude dít dál. Teď. Takže jsme na D5, já jsem tady 3. den, dojela za mnou velká posila, můj syn. Čau. Přinesl mě štěstí a přišla konečně ta správná šupinka, na kterou jsme čekali. Nádherný pankáč! Nádherný pankáč! Super! Vyrazil jsem na průzkum nových míst. Našel jsem si 2 taky krásné fleky, kousek od korytka, 2 taky prohlubně, díval jsem se dami kamerkou. Je to plný slávek, takže určitě se sem kapři jezdí krmit. Takže základ, kotvička, jdem to prokotvovat, pokud případně by tady byly nějaký starý vlasce, ať je to tam položený na 100% a uvidíme, co se bude dít. Tak, je to tam. Druhý prut je ve hře. 2 nový místa, 2 nový šance na pořádnou rybu a na tu pravou šupinu, pro kterou jsme sem samozřejmě přijeli. Tam máme rajtej flek 540 metrů, takže novinka, gamakrilka s hydrovou plovkou, jde na to. Suchá, ale my to dáme. Drž se. Takže první vyvážka s Ondrou, jo, první zážitek. Ondro, jaké to je? Prostřed Pálany, jsme 300 metrů zatím od břehu. Pecka, že? Je to tady ráj. Takže frčíme. Máme nový místo nachystaný. Klasika. Gamakrilka, 20 ferko, hydry, jenom pevko. Pár tykřáčků k tomu hodíme. Máme to tady připravený. Pošleme jí to do kuchyně. Tak co, položí to tam? Co? První výjezd, první pokládka. Jdeme na to kam. Vyšponovat.
Políček na záchran. Poctivě 48 hodin předmočený. Jsou úplně takový blemtavý a to je přesně ono, co ty kapři chtějí, takže to stejný, takhle rozblentaný, je teďka na háčku 1,24, ještě to tam těch 24 hodin vydrží, tak uvidíme, co to přinese. No a je to ve hře. Ondra zkušeně okládá, a mu dneska dělám kormidelníka, ať to má se s full servisem tady ten zážitek. Takže je to na dobrém místě, je to tam dobře položený, věříme v ten flek. Takže omoudřilo se počasí, takže můžu vyrazit na vodu i já. Mám to nachystaný, mám tam hydroskvitku, pěkně na panáčka, s mangovou popkou. Vlny jdou proti nám, nezbývá nic jiného, než čekat na mambu. Jdeme na to. Nádherný šupík z 9, jo! Nádherný panenský kapr, takhle se si vždycky psal do prdele. Jo! Dá video, hudba. No, polí ho, Ondro. Rychlý ho. Jaký Francouze? Další noční jezdec. Yes, to byla krásná jízda. Rozpustný hydroskvit, že? Jasně. Ta kulička pracuje neskutečně. Ani ne hodíku ve vodě. Neskutečně, už další záběr. Takže chvíli po live streamu, jízda, jak když se utrhne nákladák a přišel tady ten krásný líseček, který má uprostřed samotnou šupínku. Dali jsme tam hydroskvitku jenom na vrtáček, protože jsme unavení, chtěli jsme si posedět chvílku, ale najednou jízda, paráda. Takže čekáme větší. Tohle je jenom předkrm noční. Noční akce. Aloš, první jízda. Jedem pro něj. Jsem po třetí na vodě, od ráno záběr, takže převoz, teďka máme nějakých 4:08 ráno a začíná sluníčko svítit. Za tady ten převoz to určitě stojí podívat se na vodu, jinak teď špatně, vyvážu taky krásný počasí. Nejvíc nám to jezdí na naši chystanou novinku Gamma Krill, takže 24 Gamma Krillu, hezky do pasty, s pevkem, bez krmení, jenom to tam takhle položit a uvidíme, co se bude dít dál. Flek je super, takže se budu... Tak, našel jsem nový flek, šel jsem až na hranu svých možností, což znamená kapacita cívky. Na cívce mám pletenku 600 metrů a nový místo jsem si našel na hraně koryta nějakých 572 metrů, takže až to došponuju, tak tam bude nějakých slabých 30 metrů tady té pletenky, takže jak bude jízda, tak bude muset být hodně rychlá akce,
abych vše stihl ovládat, domotat a hlavně rybu zdolat. Tak, oba pruty ve hře, všechno leží tam jak má, člun zakotvený, takže jdu došponovat prut, jdu to hodit do stojanu, hodím tam swingry a doufám, že za chvíli bude jízda. A taky doufám, že na břehu už je konečně snídaně, protože tam se od rána chrápe, někdo maká na vodě a tady se nestarají vůbec o lidi. Týmový kuchař a on si normálně spí. Takže Pálo, co se bude podávat dneska na snídani pod Pálavskými kopci? A co bys si zdal, kámo? No něco vynikajícího od svého milovaného šéfkuchaře. Takže mám tady výbornou specialitu, kterou nikdo nezná. To jsou párečky. Pak si dáme vajíčka, zeleninku, bude nám dobře. Vypadá to dneska na dobrý den, vítr fouká k nám, takže by to mohlo přivést nějaké ryby a my se zatím najíme a uvidíme, co bude dál. Tak, konečně kontakt po dlouhé době. Měli jsme ho zdolávat, tak ho tady máme. Klidnil se vítr, tak je super, že se dalo vyjet normálně na vodu. Bylo ve 2 váskách, takže jsem to kompletně musel prokotličkovat, přestříhat a už mě tady jede chlapec. Je tam. Máme ho. Takže nový flek. Nová šance a naše novinka na příští rok. Dneska zkusíme 1x24. Uvidíme, co to přinese. Takže jdeme na to. Tak řekněme si něco o montážích, které tady používáme. Ten, kdo jezdí Pálavu nebo tady ty velké jezera, tak bude určitě znát. Ale každopádně šokový vlasec od Carprasu, používáme shockbraidku, je to myslím 0,45 20 metrů, pak až spojený s kmenovým vlascem. Kudy váskám, 100% plovák na montáži, je to kudy váskám, chytáme vlastně v 6 metrech, takže já mám na 5 metrech udělaný uzel, o který se mi takhle zastaví tady ten stoper a potom to jde také kolmo vlastně k prutu, který je na břehu a to riziko do té vásky je minimální. Odpadávačku Carpras, teďka budou větší vlny, tak máme 350 olovo, aby to tam drželo jak přibitý. Jinak vlastně používáme betonky, vyrábíme si je sami, vyrábí to Michal Ludvík, takže to je vlastně betonka, uvnitř je železo, na konci výpravy tím železem to vždycky pozbíráme, ale do těchto vln je potřeba tady to olovo, který to opravdu drží, jinak jsme ekologičtí a máme tady ty betonky po celý rok a tady ty olova tam dáváme úplně minimálně. Montáž dlouhá 35 cm a na konci
náš osvědčený hydroskvit 224 a používáme to tak, že všechny ty kuličky předmáčíme 24 hodin, nabereme vodu z pálavy a hodíme tam booster. Necháme to tam 24 hodin takhle máčet, ta kulička to vydrží, je na povrchu úplně odloupaná, uvnitř tvrdý střed a až po 24 hodinách ty kuličky vezmeme, nabijeme takhle na háček, obalíme to prostě takhle do ready pasty, ať je tam pořádná bakula a vezeme to vlastně na místo, kde takhle připravené kuličky tam potom jdou a kolem vlastně rozházíme ty rozmočené kusy a ty ryby prostě takhle tady mají rádi a takhle na to jezdí. Takže tohle my tady používáme. Tak, máme tady další podvečer a přišel takový nádherný, krásný, starý pálavský bojovník. Tak. Nádherný, udělá velkou radost. Nádherný pupkáč. To je přesně ta sorta ryb, pro kterou jsme semka přijeli. Jdeme ho pustit, jdeme to přebít ještě na noc. Uvidíme, co se bude dít dál. Vzal si 224 hydroskvidu v pastě. Takže hydroskvit opět ukázal svoji sílu.